Dobré odpoledne, milí posluchači, na vlnách Slovenského rozhlasu vás vítá Milan Vajner. Stojíme! Fuck! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači, víme, že tu pásku má u sebe Milan Vajner. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za kabelku. Jakoby. Kde? Začali si první. Kabelku. Kde je ta páska? Já o žádný pásce nic nevím. Tomáš? Nechám vypnout. Tomáš? A jak poznáš, že ti to dává smysl? Že To dává smysl. prostě to víš. Já nechci kazat tuhle hezkou chvíli, ale myslím, že tady máme špeha. Ty vůbec nevíš, co to je, Moniko! Prozíhavost není Jsme s vámi.